Hezký dobrý den, začíná další putování prázdninového krajánka Rádia Blaník. Tamhle ten rozmazaný hrad, to je Bezděs, a tento zaostřený muž, to je jeho kastelán, Kamil Seidl. Dobrý den. Dobrý den. Kolik máte prohlídkových okruhů? Jeden prohlídkový okruh. Máte strašidlo? Určitě. Jak hluboko sahá historie hradu? Je to až do 13. století. Tak takhle hluboko se sem můžete vydat. Jděte na Bezděs. Já se posouvám dál, ale jenom o kousek. Do Třeskoprsk, teda do Dox. Tady za mnou je zdejší zámek a vedle mě stojí šéf příspěvkové organizace Kultura Doxy Petr Hozák. Dobrý den. Dobrý den. Petře, co všechno je v tom zámku? V zámku máme městskou galerii, máme tam městskou knihovnu, také tam máme naše kanceláře Hedge a taky tam máme moderní prohlídkový okruh a v neposlední řadě muzeum čtyř lístku. Oni totiž Třeskoprsky jsou opravdu doxy. Tamhle je taky šipka labirint. Co to je za labirint? My tady máme labirint strašidelných pohádek. Vyražte do dox, přátelé. A já vyrážím za někým z vás, protože mám co? A tady je ta šunka, vedle mě stojí Matěj, který je v práci. Dobrý den. Dobrý den. Máte radost? Ano, velkou, až zdravím všechny Rádu Blaník. Tam je Petr Slíval a ostatní jsou tam vždycky poušity super písničky, nejlepší a ještě tam vždycky budu psát přes hodnoci, jestli to vyjde všechno. Počkejte, a od 4 tam pouštím písničky já, tak mě taky pozdravte. Tak vás zajím a... Takže slívá já, jo, je to tak. Tady máte. Díky. Užijte si ve zdraví a mějte se hezky. Jo, vy taky. A děkuju všem i na Vaníku. Nejlepší. My děkujeme Matějovi, že poslouchá, poslouchejte i vy. Zase příště, co vy na to. Krajánek Rádia Blaník.